Mnozí už jste si určitě všimli, že v novém dni je něco trochu jinak. Ano, chybí tady můj kolega Libor Bouček. A důvod? V žádném případě nerezignoval na svůj post, ani si nevzal dovolenou. Libor je bohužel jedním z nakažených, kterým vyšel pozitivní test na nemoc COVID-19. A já jsem moc ráda, že si přistal i v domácí karanténě a může nám teď detailně popsat, jednak jak se cítí a vlastně i čeho je nemoc vůbec schopná. Dobré ráno, Libore. Dobré ráno, no čeho je nemoc schopná? Já doufám, že úplně přesně neuvidím, čeho všeho je schopná, že mi ukázala na mě moje maximum a že dál už nepůjdeme. Co se týká mého zdravotního stavu, tak to bych řekl, že je to nejméně podstatný z toho. Já mám zvýšenou teplotu teď už, horečku jsem měl v pondělí a v neděli večer. Strašně mě bolí oči, bolí mě hlava, člověk je tak jako lehce malátnej. Nikdy v životě jsem nezažil to, že bych byl schopný spát 16 hodin denně, ale činím tak. A je to věc strašně nepříjemná, která ovšem je ještě pořád ten dobrý průběh, protože známe ty případy, co se děje pak dál. Bojím se každého zakašlání, který může přijít, bojím se toho, že by mohlo dorazit na plíce, což prostě je ta velká komplikace. No a co je zajímavý, já teda jsem nikdy nebyl moc nemocný, já jsem dokonce musel i teď hledat svoji ošetřující lékařku, tak jsem se s ní asi po 4 letech seznámil, když jsem jí sděloval výsledek svého testu. Tak vlastně člověk nikdy neví večer, co se bude dít ten následující den. A dokonce ani neexistuje žádný odborný názor, který by ti naznačil, co se bude dít. Tak to je, řekl bych, věc velmi nepříjemná. Ale můžu tě uklidnit, vypadáš dobře, i když právě procházíš tímto onemocněním, ale ráda bych probrala něco, o čem se teď diskutuje samozřejmě na mnoha polích, dokonce i právě americký prezident Donald Trump to včera uvedl na sociálních sítích, a to, že COVID-19 má mnohem lehčí průběh než chřipka. Tak je to chřipečka a nebo je ten průběh daleko horší? No, dá se očekávat, že hlava Spojených států amerických bude mít nejlepší dostupnou zdravotnickou péči a v případě, kdy si ten člověk s nádhernou přehazovačkou myslí, že takovouhle péči má úplně každý z těch téměř 8 miliard lidí na planetě, tak to možná může být lehčí chřipečka. Myslím si, že to chřipečka není. Chřipečka se vyvíjí, řekl bych, daleko příznivěji. Tohle je opravdu nemoc, která s chřipečkou nemá nic moc společného, protože ve chvíli, kdy přijdeš o dva smysly, jako je čich a chuť, tak rázem to srovnání s chřipečkou mizí. Navíc jsou známé případy a není to ten kec, jako se vlíží na sociálních sítích spousta těch informací, ale mám prokázáno opravdu od lidí okolo mě, že ten čich zmizel i na déle než několik týdnů, takže myslím si, že to srovnání s chřipečkou je líbivá politická hra před prezidentskou debatou, která by se podle mě neměla konat, ale zřejmě se bude konat 15. října. Já jsem osobně na tohle srovnávání s chřipečkou strašně alergický, protože většinou to říkají lidi, kteří se toho nedotkli, maximálně si někde přečetli SMSku od kamaráda, že kamarádky to má. A pak tohle to nějakým způsobem říkají. Chřipečka to fakt rozhodně není. A jasně, může to být zdánlivě z pohledu téměř 40-letého chlapa, ale ve chvíli, kdyby tohle se dostalo k lidem, kterým je přes 50, lidem, kteří mají zdravotní obtíže, tak si myslím, že to srovnání s chřipečkou je skoro až trestný čin. Je to věc, která je vážná, ostatně vidíme to, ten nárůst mrtvých k 800. Tohle, kdybychom si řekli před měsícem, 800 mrtvých. No tak si bych říkal, to přece není možný, ale je to tady. Myslím, že už i ta čísla bohužel ukazují, že to žádná chřipečka není. Ty ses taky sám rozhodl jít na testy jako samoplátce. Podle jakých příznaků, co bylo to prvotní, co tě k tomu vedlo a jak pak následovala ta izolace třeba lidí ve tvým okolí? No, to je, myslím, velmi podstatný, protože já jsem v pátek večer cítil, že mám zadní rýmu, to je taková ta věc, jak se vám začnou plnit dutiny. Já jsem na to občas trpěl, když jsem byl teenager nebo když jsem byl kolem 20, tak jsem říkal, to je jasný, tak prostě nastydnul jsem u otevřeného okna, to je standardní podzimní průběh. Nicméně v sobotu jsem skoro celou prospal, ale neměl jsem žádnou teplotu a neměl jsem žádný další příznaky. V neděli mi bylo trošku hůř. A zároveň jsem si večer změřil teplotu a vyskočilo to na 38,4 a vzhledem k tomu, že pracujeme v týmu a že pro mě ten náš tým je nejen strašně cenný, ale je to občanská povinnost chránit ty lidi okolo, protože myslím, že na téhle nemoci je nejstrašnější ten pocit, že byste vy mohli někoho nakazit a způsobit mu problémy. Tak jsem si řekl, musím někde rychle udělat ten test. A šel jsem stejnou cestou jako ty, vyrazil jsem na Václavský náměstí, kde to udělají do 2 hodin, abych právě věděl, jestli vůbec má člověk nějakým způsobem postupovat a jít do práce. Tak tam jsem si udělal, bylo to pozitivní a pak následoval kolotoč telefonátu, kdy jsem začal obvolávat všechny ty kontakty, o kterých jsem si mohl myslet, že v době těch příznaků a pár dní předtím jsem si mohl přijít do kontaktu, že ty jsem postupně obvolal a sdělil jsem to a
co tak si vybavu, tak naštěstí tím, že jsem opravdu ty inkriminovaných desítky hodin nikde nebyl, tak snad jsem minimalizoval ten přenos země. Ale to je to nejpodstatnější. Opravdu ve chvíli, kdy máte ten jasný příznak, jako je ztráta čichu nebo chuti, tak opravdu v případě, kdy je to ve vašich možnostech, tak udělat si ten test, aby člověk následně to sdělil těm dalším. Samozřejmě hodně se tady mluví o trasování, o tom, že hygienická stanice slouží. Líbí se mi ty komentáře na sociálních sítích, ale myslím si, že v době, kdy máme přes 4400, tak je celkem pravděpodobný, že to prostě nemusí vůbec hygienická stanice stíhat, protože na to nebyly nastaveny a logická reakce je ne nadávat na ně, ale pomoct tomu a snažit se prostě nějakým způsobem tu situaci snížit, protože myslím si, že kverulantství obzvlášť v době nouzového stavu a stěžování a keci na sociálních sítích, tak to je věc, která by vůbec neměla mít teď to místo. A pojďme všichni dělat maximum pro to, aby se ta nemoc nešířila a aby se vyhla těm, kteří jsou v ohrožení. A tady chci akcentovat jednu věc. Jsou to lidi v nemocnicích, zdravotní sestry a lékaři, protože na ně to má úplně stejný dosah a ve chvíli, kdy tam se to dostane, tak je tahle země opravdu ve velkém problému, na který neznala řešení ani v teoretických modelech. Je to přesně, jak říkáš, je to ta osobní zodpovědnost, o které my tady neustále mluvíme dokola. Teď se skutečně ukázalo, že tvoje osobní zodpovědnost vedla k tomu, že já tady třeba stále můžu být a další kolegové a můžeme samozřejmě dál pracovat a přát ti jenom, ať se brzy uzdravíš. Ještě poslední otázka, jak vlastně vypadá a probíhá ta tvoje domácí léčba, protože pak, když nejsi americký prezident, tak samozřejmě ti lékaři nedávají ty nejlepší léky, ale jak se tedy léčíš sám? No, je to velmi jednoduchý. Člověk je odsouzený k tomu čekat. Na to neexistuje léčba. Je to prostě to pravidlo, držte si palce a snad to prostě za 10 dní odezní. Kdyby vám hodně stoupala teplota, tak si vezměte paralen, udržujte se zdraví za podpory vitamínu a v případě, kdyby se vám hůř dýchalo, volejte 155. To je vlastně ta rada, kterou člověk dostane. Ta léčba neexistuje. Je to brutální, myslím si, že kdybych byl doma sám a někdo by mi řekl, až se vám bude blbě dýchat, tak si volejte 155, tak je to docela drsný, ale tak to prostě je a člověk to musí akceptovat. Takže já čekám, ale doufám, že opravdu za těch pár dnů budete negativní a hlavně získám prostě třeba tu několika měsíční imunitu, což je fajn. Tak jsem ráda, že máš ten optimismus, doufejme, protože stále o koronaviru nevíme úplně vše, ale budeme ti přát pevné zdraví a pokud to půjde, tak doufám, že se neslyšíme naposledy a snad se taky co nejdřív uvidíme. Drž se. Hezké ráno.